A teď, pane Křečku, tedy kdy bude pro lidi lépe? Vidíme, že u těch největších firm už se dostávají pod strop, vlastně zlevňuje, ale kdy se dostaneme na nějakou normální úroveň? Je to ještě pořád běh na dlouhou trať z vašeho pohledu? V tuto chvíli se situace na trzích skutečně výrazně zlepšila a ty lepší ceny na burze se postupně budou přenášet do tarifů pro občany. Takže já bych chtěl říct si, že když někdo skutečně nemusí pospíchat, tak by měl ještě chvilku vydržet, protože ty nabídky dodavatelů se budou dále zlepšovat. Určitě teďka nefixovat ten relativně nevýhodný tarif na dlouhou dobu, spíše si počkat, až ty ceny spadnou i u dodavatelů. A skutečně ten vývoj je velice příznivý. Nicméně, a to říkám upřímně, byť to není populární, my se na ty ceny před energetickou krizí již pravděpodobně nikdy nevrátíme, protože skutečně musíme masivně investovat. Ty investice se zkrátka projeví i v cenách elektřiny i plynu. Skapalněný plyn bude prostě dražší, než když jsme to sem vodili trubkou z Ruska, takže ve výsledku ty ceny budou, řekněme, o desítky procent vyšší, než jak to bylo před energetickou krizí. Ale bude líp, než je teď. Ale nebudou to ty násobky, které jsme viděli v průběhu energetické krize. Ale aby náhodou lidé se neměli dobře, tak jak jste říkal v úvodní reportáži, tak se jim sebere to stavební spoření. To je přece jisté. A k tomu se teď dostávám. Co na to říkáte, na tenhle ten plán, který je prakticky hotovou věcí, že ta státní podpora zmizí a berete to tak, že spoustě lidem se rozplyne ten sen, dejme tomu o vlastním bydlení nebo o lepším bydlení? Já si myslím, že je to špatně. Že je to rozhodně špatně. V tomto případě ten příspěvek způsobil velmi důležitý moment a to je úspor a snažení se dosáhnout nějaké úspory k tomuto účelu. Ten účel je správný společensky, tak stejně z pohledu té rodiny nebo té budoucnosti, budoucí generací a myslím si, že to je zásadní chyba. Toto není to, co vyřeší problém veřejných financí a té sekery, kterou tam zasekla, ať už to minulá vláda z ODS, tak současná vláda a toto se nevyřeší. Mě úplně nejvíc zlobí to, že se neřeší inflace, která způsobuje ty obrovité problémy a řeší se to na úkor lidí. A vy jste řekl několik příběhů, které tam jsou. Já vám můžu říct nějaký příběh toho, kde třeba... Inflaci se za chvíli dostaneme. Pane Křečku, nemá pan Středula tak trošku pravdu, že ten dopad na ten státní rozpočet jsou to nižší jednotky miliard. A třeba právě z toho stavebního spoření by spousta lidí financovala to, aby jejich bydlení bylo energeticky, dejme tomu, soběstačné, nebo aby měli co nejnižší spotřebu. Že by to právě investovali do toho, aby za ty energie nemuseli platit tolik. Bohužel neexistuje jedna zlatá kulka, kterou bychom vyřešili ten obrovský deficit, takže to řešení se bude skládat z mnoha dílčích opatření. A kdybychom u každého toho dílčího opatření řekli, že to samo o sobě nevyřeší ten velký problém, který tu před náma stojí, tak bychom se nehli z místa. Já samozřejmě vím, že všechna ta opatření jsou svým způsobem nepopulární, ale na druhou stranu není to nic fatálního pro občany. Samozřejmě lidé si budou moci vybrat jiný nástroj, jak budou moci spořit. A v tom jiném nástroji si budou moci naspořit na rekonstrukci nebo na koupi nemovitosti. Takže není to o tom, že bychom zakazovali spoření. Pouze říkáme, že tu neférovou výhodu, kterou měl jeden konkrétní nástroj, zrušíme a budou všechny nástroje mít stejné podmínky. A samozřejmě to, že se spoří je správně. V době vysoké inflace některé spořící nástroje přestávají dávat smysl, ale přesto, jakmile tu inflaci pokoříme, tak spořit je potřeba. Tak já řeknu takovou přímý námět, co bych já vyměnil za tu otázku stavebního spoření a zrušení toho příspěvku. Já tady mám informaci o tom, jaké automobily se dovezly do České republiky za rok 2022. A jsou děleni v poměru firemní a soukromé, neboli koupené bez DPH a koupené s DPH. Řeknu pár automobilů. A prosím rychle, pane Středulo, tačí nás čas. Ze 112 Ferrari jenom 10 bylo soukromých, to znamená s DPH. Z 64 Bentley jenom 5 těch Bentley bylo koupeno s DPH. U Porsche je to dokonce poměr 560, kde 60 bylo soukromých, zbytek byl bez DPH. Zdroj z našeho pohledu takový 5 miliard korun, které by mohly být směněny za tu operaci, která je kolem stavebního spoření, kde to pomáhá lidem, kteří nemají peníze. Tito peníze mají a přesto využívají tady toho zdroje. Pane Křečku, je podle vás nutné, aby si firma kupovala Bentley, Ferrari nebo Porsche? Je to nutné pro propagaci firmy nebo pomůže to nějak? Já si koupí, ale
pozor na to DPH. To je ten. Tomu rozumím. Ano, ano, ano. Proto se to bere na firmu, aby byl odpočinek. Já si myslím, že drtivá většina firm to nepotřebuje. Hmm. Samozřejmě dovedu si představit velice specifické firmy, které musí dbát na propagaci, kde to třeba je důležitý nástroj marketingu, ale bude to extrémní výjimka. Třeba Lamborghini na stavbu je ideální. To mimochodem nebylo koupeno ani nějaký, jedno soukromé. Třeba nějaký popový zpěvák. No. Třeba zpěvák ale nebo třeba, nějaké válečné. Ale proč by to měl kupovat bez DPH? Ale třeba Piráti už tohleto nastolili, tohle téma. Nebavme se o extrémních výjimkách, pojďme řešit ten princip jako takový. A já jsem přesvědčen, že i kdybychom tam udělali tu změnu, tak si zase najdou jiný způsob, jak si to auto přivést. Ale pojďme se klidně na to podívat. Spoření, a to si myslím, podívat, že by mělo být podpořeno. Pan Středula tady nabídl alternativu. Důležité je, že ta díra v rozpočtu je tak velká, že čím víc donesete takových nápadů, tím lépe, protože i tyto nápady budou potřeba.